Čus lidi, vítám vás u dalšího videjka a tentokrát to bude trochu jiné. Rozhodl jsem se pro Arsofťáky natáčet rozhovory z různých hřišť, které jsem navštívil, a to z jednoduchého důvodu. Znáte ten pocit, když najdete nějakou akci na sociálních sítích a různě po internetu a nevíte vůbec, co si představit, co je to za areál, jak areál vůbec vypadá, co od něj očekávat. A proto jsem se rozhodl vytvořit tyhle videjka pro vás, protože je lepší, když jedete na akci a o areálu, co ho pořádá, něco víte a můžete mít tím pádem představu, co od toho očekávat a popřípadě, jak se na akci vyzbrojit. Jedno z mých prvních videí bude Arsoftové hřiště Ketkovice nedaleko Velké Bíteše. Velký poděkování patří Zizinovi, který se ujal tohohle rozhovoru, protože s tím už má nějakou zkušenost a dal tomu úroveň. Takže mrkněte na jeho tvorbu na YouTube, mě sem prcní odběr a like a užij si videjko. Jo, tak čau, já jsem Švandík. Čau, já jsem Zizin, vítáme vás u nové série videí, který bude probíhat na víceméně každém hřišti, na který se Švandík podívá. Dneska jsme v Ketkovicích, máme tady Luboše a chtěli bychom se ho zeptat na pár otázek. První otázka, co mě zajímá, je, jestli nám dokáže říct něco o tomto hřišti, vlastně kde tady jsme, jestli to má nějakou historii, něco takového. Ketkovice jsou bývalá raketová základna, je to jedna z raketových základen, která bránila vzdušný prostor kolem Brna, ve zkratce. A jak dlouho už to jakoby není funkční, ten areál? Areál není funkční od, myslím, roku 2001, pak tady chvíli byl archiv nějaký filmarský, pak byl areál asi 5 let opuštěný a my jsme tady provozujeme 8 sezónu jedem. 8 sezónu, to je docela úctyhodný. Hele, jak jsi říkal, že nějaký filmařský archiv tady byl, znamená to, že tady měl jenom ty archivy, nebo jste i natáčelo něco třeba? Ne, byl tady vyložený jenom ten archiv, ale teď mě to, byli tady nějací filmaři z Prahy, kterým tady si filmovali nějaký vojenský záběry, no. Tyjo, nějakýho 3D filmu. Úplně nevíš náhodou, co to bylo za film, že bychom se jako... Hele, měli mě ho poslat, oni mě slíbili, že jakmile to uvedou na těch festivalech, jasně, takže mě k tomu dají přístup, ale ještě se neozvali, tak nevím, jak to dopadlo. Jak je to dlouho? To už je to druhý rok, no. No, tak to ještě furt můžou stříhat. Já si myslím, že se na to nemuseli si myslel, že už by to bylo být, no. Skvělý. Jak je ten areál velký? Rozloha je 35 000 metrů čtverečních, nevím, jestli vám to něco řekne, ale prostě na délku takhle máme 250 metrů a takhle máme 200 metrů. OK. Víme třeba, kolik má fotbalové hřiště. Ale my jsme to teďka, my jsme to předtím řešili a je to asi prostě na velkých 35 baráků. Jo, to je dost. Jo, jako hele, už nic tady užijou, no. Skvělý. Hele, my jsme sem byli, nebo Švandík sem jezdí pravidelně, že jo, já to mám docela daleko, já jsem tady nikdy nebyl, ale Švandík mě to vždycky promoval, aby jsme sem jeli, nicméně na této akci mě pozval profesor, normálně jakoby ve soukromý správě psal, jo. Proto jsme sem vlastně přijeli a mě by zajímalo, jakým způsobem se ty lidi sem hlásí, kde můžou vidět akce vypsaný. Jo, začínali jsme klasicky na Facebooku, pak potom na koalici jsme dávali, na Arsoft koalici, teď rozjíždíme Instagram, TikTok doma, prostě takový ty videa jenom a spousta lidí vždycky nás nazdílí, hlavně na sociálních sítích. No. Jo. Já jsem se koukal, že na tuhle akci je napsaných nějakých 70-80 lidí, že se zúčastní, 150 lidí dalších tam bylo zhruba, že má zájem, ale vy jste tady mluvili o nějakém ještě jakoby větším čísle, máte nějakou představu, kolik jsem zítra přijde lidí? No, klasická naše neděle je od 150 do 180 lidí. Jo, to je slušný, jo. Takže plus s váma a tady jsou, jakože tady se přijdou lidi se znám podívat na svý oblíbený youtubery, tak počítáme tak 300 lidí asi. To je mazec už docela. To bude asi 300 lidí, ale fakt mazec. Obyčejně měříme na dvou chronech a zítra už máme naplánované 4 chrony, jo, takže uvidíme, jestli to budeme stíhat, protože už jsme začali mít problém, že jsme nezačali na tu 10. lidi, někteří, že jo, bylo to takový neprofesionální, že jo. Takže teď jsme zavedli pokuty, kdo přijde pozdě, jo, takže zítra prostě se budeme snažit, aby to třeba nějak kolem ty 10. klaplo, i když bude tolik lidí. No. Skvělý, takže registrace chronu teď bývá kolem 8 asi, ne? Nebo po 8? Začínáme 8:30, jsme dřív začínali v 9, ale prostě jak je teďka tlak na nás tady, jakože máme kapacity vytížený, tak začínáme, zítra budeme začínat třeba v 8 už radši,
a končíme 9:50 s tím, že v 10 už je tady nástup. Jo, super. To úplně krásně jsi mě nahrál na právě další otázku, jakým způsobem probíhá ta metodika těch lidí, když sem na tu akci přijedou, jo? Jestli ještě než to, jestli jakoby parkování nějaký, jestli tady je, víš? Jo, jasně. Jakým způsobem funguje nějaký briefing před hrou, měření a tak? Jo, takže lidi nechávají auta před branama a na cestě, takže to mají v areálu 10 metrů, Skvělý. jo, když přijedou dřív. Potom klasické měření je, tady máme takovou figuru, do které se střílíme, ji říkáme nepřiznávač. A zatím teda měříme s tím, co člověk střílí, jo, takže když přijde někdo s HPAčkem a řekne mi, že mi střílí 20, tak ho pošlu do prdele. 20 do HPAčka. Protože když že střílí 40 minimálně. Jo, a řeknu si rovnou, že to je fakt asi kokot, jo, že to něco tady zkouší. A asi časem budeme zavádět zpátky ten systém, buď bude mít svoje, i když to jako nás hrozně bude zdržovat, že bude mít svoje 40 a toto. Jo, to je extrém. A nebo zpátky měřit na 20, ale tam zas nechci měřit na 20, protože zase tam máš joule creep, uplynovek, snip. Takže asi zůstaneme na těch, budeme věřit, zatím věříme těm lidem, že co nahlásijou, to mají. Jo? Pokud nahlásí 48 nebo nahlásí 40 a střílí ve skutečnosti 45, tak už jako asi není to takový rozdíl, jo. Ale když fakt někdo zkouší takový blbosti, jak jsem říkal na začátku, tak to mě akorát sere, no. Dostáváme se k nějakým jakoby limitům formou měření, takže pochopil jsem to tak, že měříte na jouly. Měříme na jouly. Skvělý, to je úplně asi ten nejlepší způsob, který jako za mě je. Furt mě jako přijde divný, že plno hřišť to tak nemá, měří prostě MSK, mi to přijde jako divný. To je takový pravěk, no. Ale jakoby budíš. Jo. Jaký ty limity tady jsou? Máte několik kategorií? Máme několik kategorií. První kategorie SMG, tam je reálná předloha, to znamená prostě krátká zbraň v reálu na 9kový náboje a je to do 1.3. Potom máme útočné pušky, takže klasiky, do elektriky všecko, do 1.7. AEGčka, když tam padne nějaká HPAčko, padne tam, jo. A i to, plynovky. U plynovek a HPAček už jsme zaváděli to, že jak se oteplí, tak nebo že jo, ráno máš, já nevím, teďka 20 stupňů, odpoledne máš už 30, tak ještě znovu jdou brci na měřák. To je problém převážně těch jakoby plynovek, že u těch HPček to je... Hele, u těch HPček ještě jedna věc je, že když ti dochází jakoby bomba, jo, tak některé regulátory mají, že pouštějí víc, jasně. Jo, takže průběžný měření prostě. Snažíme se, když to stíháme všechno, tak se snažíme, no. Alebo jako plynovky vždycky o půlce, no. Jo, super. To jo. A ty... Počkej, já to dopovím. Další kategorie pak máme DMR, kde jsme měli reálnou předlohu, protože my jsme to zavedli, jo, spousta lidí nás pohejtila, jsme to zavedli, že to je blbost. My jsme to zavedli z toho důvodu, že jsme tady nechtěli mít sami DMRka. Jo, prostě chtěli jsme, když už teda někdo bude hrát s DMRkem, ať je to aspoň dlouhý, ať se s tím motá, jo, ať to má tlačák, ať to má optiku, ať si prostě musí zamířit, ať to nemá tak lehký. Jo, tak to držíme, akorát tu reálnou předlohu jsme pomale rušíme, ale prostě pořád chceme, aby to byl kladce dlouhý, to pak jdeme ono totiž jakoby ta doba pokročila v tom, že výrobci zbraní dělají, že jo, DMRka už jakoby od výroby, který nemají tu licenci třeba koupenou, že tu reálnou předlohu nemá a proto to je za mě asi OK jakoby pustit. Ale jako samozřejmě mělo by to nějakým způsobem být dlouhý, optika by tam měla být, nemělo by tam být buben prostě na 300 nábojů, jo, tomu rozumím. Jo, mělo bys to hrát, jak je to, jako jak to říct, v reálu prostě trošku. Jo. A poslední kategorie? Samozřejmě snipy do 3 joulů, povinná je záložka a jo, u DMRek 20 metrů máme, nestřílíme, a u snip 30 metrů. Skvělý. A jak je to v nějakým semi, fallouto, v budovách, mimo budovy? Celý plac se hraje na jednotlivý, SMGčka samozřejmě můžou full auto, budeme omezovat na 25 RPS. Jasně. A samozřejmě kulomety. A fallouto můžou i v těch budovách, ty SMGčka? Ne. To je všechno, co je na CQB, na blízko 5 metrů, tak jo. Takže všechny budovy jsou prostě singly. Všude jsou singly, ale SMGčka venku můžou falloutit. Skvělý, super. No, tak to je asi všechno k těm kategoriím. Ještě se ptám, jak je to tady s pyrem? Pyrotechnika je zakázaná. Za prvý, protože já jsem hrával a nesnášel jsem pyrotechniku, když jsem prostě cítil tlakovou vlnu nebo na mě padala vomítka, tak jsem říkal, já to na vlastním hřišti nechci. Zvlášť v tom módu, když tady někdo hraje každou neděli. Jasně. Další věc je, že nechceme rušit obec, to fakt tady je pole, to jako je slyšet.
A třetí věc je, že známý má vzadu hnedka oboru, má tam daňky, takže jsme domluveni, že... A co třeba smoky, nebo plynový granáty, nebo pružinový? Všechno to má, to se používá, jo, takže plynový granát, který nedělá ranu, ale jen vyvrhne kuličky, no mechanicky jsou povolený, dýmovníci jsou povolený na zpevněný povrch. Jo, takže super. Jo, takže takový ten základ tady je. Jo, skvělý. Jak často tady míváte akce? Akce míváme už těch 8 let každou neděli, s tím, že jsme začínali v 5 lidech v neděli. No a teď Jakože na akci přijelo 5 lidí. 5 lidí, ne? Jo, takže ten začátek byl drsnej, no. Takže takový to jakože, udělám si hřiště, budu jak Kytkovice, hoši, trvá to. Jo, já to vím. A je to Dřina, jo? Já to vím, že jo. Kluci od nás týmu mají taky svoje hřiště a tam to je těžký. Jo, je to jakože, aby se pořád posunoval, nebo to hřiště posunoval, tak prostě... Hodně času ti to zabere. Zabere to spoustu času, spoustu trnů v rukách, jo, když to tady bylo vidět jenom cesta dozadu, jo. A musel jsi to vykácet, že okna nebyly vidět a to, jenom ten začátek, jako, aby to bylo čistý aspoň, jo. Jako málo lidí se dokáže představit. Ne, já zrovna vím přesně, co to bude za to úsilí a je to jako úctyhodné. Zase jsi mě krásně nahrál na další otázku. Má tohleto hřiště nějaký jako specifika, myslím tím to, jak vypadá, to, jak je strukturovaný? Určitě, já si myslím, že u nás je to už každý, kdo má rád baráky les. Baráků tady máme herních 9, s tím, že jsou tady nějaký mosty, tunely, spousta překážek. Nově se snažíme zjednotit překážky, udělat jich míň a udělat velkou překážku, kde se třeba časem nakupí, nebo ve hře se nakupí 5 lidí, nové překážka pro jedno, aby z těch 5 oni jsou schopni víc jakoby se pak posunou dál, než jeden barel než jeden barel, jo. Okay. A pro tu hráče je to lepší, jo, než když chodí jenom solo. No, dole máme zákopy, je tam bunkr udělaný. Hele, je tam spoustu keřů, tam je velký stromy, kde máš prostě strom obrovský a dole takhle vychozeň dokola, jo. Takže chodí hodně keříků dolů, tam si užijou keříci a nahoře občas jsou tady speedsoftáci a i klasický hráči, jo, airsoftoví. Super. Jakým způsobem se třeba mění ta podoba toho hřiště? Plánujete nějaké jakoby úpravy, přeházení překážek, tvorba nějakých jakoby nových, než jenom tohleto, o čem jsme se bavili, že jako zvětšovat je? Hele. Jste na tom ideálu teďka, který si myslíš, že je jako fakt super a že to jenom udržel. Hele, ideál není žádnej, protože změna je posun dopředu. Jo. Takže třeba teďka 4, 5, ty hlavní baráky, které se hrajou, tak jsou přepažený, že se nedá už přes celou chodbu, jo, že musíš v ostatníma místnostma. Teďka jsme haluzově sehnali ty obří cívky, takže teď vlastně jsme zabarikádovali i tu hlavní stráse, že není vidět na sebe, když se rozbíháš. Jo, dole jsme použili ty cívky a v plánu je toho hodně, ale uvidíme, kdy to stihneme, no. No jasně, mi to jasný. Ale my jsme nebo ty jsi na začátku říkal, že k vám přijde týpek s HPáčkem, snaží se to měřit na 20. Já jsem se setkal už párkrát na nějakých hřištích, že mají problém s HPáčkama jako takovýma obecně. Jak je to u vás? Je to jako HPA friendly tady? My jsme zatím HPA friendly a řekl jsem HPáčkařům jasně, borci, poserete si to. A já se naseru a zakážu to taky. Jo, protože prostě pokud tady bude kazit 150 lidem 2-3 hráči hru, tak radši vyhodím ty 20 hráče a oni si to řeknou, komunita si to řekne mezi sebou. Jakým způsobem myslíš? Jakoby... Vyhodit? Normálně dostat? Ne, myslím tím kazetu. Kadencí velkou? Ne, no buď kadencí nebo prostě porušování limitu, že jo. Otočíš si víc. Jo takhle. Ale ráno ho tam naměří se 40, nebo jako řekne, že to má 20, naměříš ho, pustíš ho do hry. No a Bůh a přijde borec, má tady díru v ruce, má tam kuličku za jeblou a není cesta nějaký tournament loky, samolepky? Máme povinnost zámky na HPáčka. Ještě vždycky na měřání máme teďka od BV Printu vytisklou kabelu zámku, takže kdo nemá, koupí si od nás zámek, má zámek svůj, dostane SK pásku a tady ho zapáskujeme. Už jsem chtěl být trošku nervózní, protože zámek tady nemám. Ale, mám je. Ale mám samolepky, takový ty. Jo. No hele, ty samolepky mě docela seraly, protože doma je to odlepil daleko zpátky. Fakt? Jako dá se to bojebat, no. Okay, tohle totiž bude moje první hra, jakoby zápáčka, no, takže to bude pro mě novinka taky, no. Jsem na to hrozně zvědavý. No skvělý, hele, jakým ještě jedna jakoby z posledních otázek, jak se vypořádáváte s nepřiznávačema, jestli nějaký, jakoby ty, hele, říkal z 200 lidí, 150, 300, že sem jezdí. Vždycky se najdou, hele, pokud je to mladý borec, na nástupu, vždycky máme pauzu, nástup,
tak se ho zeptám, hele, ty jsi to jako tamhle, mě říká ork, necítil. No a když jako to poznáš, jestli kecá nebo ne, teďka poslední borec tady říkal, no to byly kapky, já jsem si to kapky, jo. Jo, takže to se nasedu, řeknu mu, hele, dostaneš ještě, máš varování, příště ještě něco uděláš a tamhle je brána a tamhle dostaneš na papírek bán na rok třeba. Já totiž, jako ten můj názor jakoby na to, já se moc jakoby nesetkávám právě s lidmi, kteří by nepřiznávali a jako jednou se mi stalo, že jsem vyjel na týpka, který jakoby mě nepřiznával, docela jsem ho tam zhejtil, on začal řvát na mě a já potom jsem se koukal na ty záběry a byl jsem si 100% jistý, že jsem ho nahitoval a netrefil jsem ho vůbec jsem ho netrefil, týpka jsem tam chudáka vyjebal omylem, já jsem se mu potom omlouval někde na internetu a dokážu si představit, že prostě takovýhle situace se stávají. Já taky kolikrát, že v tom adrenalinu můžeš svištit, když na tebe vystřelí sokom, který má třeba lája, tak to necítíš, vůbec, jo. To je prostě jak když jakoby se o tebe drkne moucha, jo, ale hele, máš varování a čau. Ne, máš pravdu, hele. Když jako se to vyhrocený, já se tam jdu podívat kolikrát, a když vidím, že tam jsou keře nebo to, nejlepší je, když přijde borec, hele, já jsem ho dostal pistolou, ukaž pistolu, vole, máma ti nestřílí, kámo, ale no, tady kuličky, jo. Hele, to jsem taky dostal vymrdáno od týpka, já jsem mu vůbec jsem o něj nevěděl, proběh jsem takhle přes něj, on na mě kropil nějakým kulometem, sjel mě tam jak malýho kluka, prostě mě, že jo, jsem tam stál, říkám ty, co se děje, a týpek prostě vytáhl a prostě zásobník nepodával, že jo, a to na mě vykropil jako třeba 100 kuliček, ale nula těla. Tím chci říct, jako, že OK, jako když že někdo nebude přiznávat, tak jde ven, ale vím, jak to bývá na Airsoftu, že kolikrát fakt se netrefíš, nebo trefíš větvičku, jsi si 100% jistý a už jsi nasranej, ale ono to většinou bývá tak, že toto. A třeba máme domluvený to, že když třeba je soustřel na rohu, nebo borci neví, kdo střelil koho prvního, dáte si kámen, nůžky, papír, kdo vyhraje, odcházíte, nebo běžte oba na respawn. Jasně, prostě ať se fair. Jo, já vždycky říkám ráno, jste na parku, to znamená klidový místo, nikdo se tady nahádat nebude. Ideálně. Tím pádem i nějaká friendly atmosféra, ne? Jo, je to, snažím se to, ale samozřejmě máme systém kartiček, na registraci každý dostane herní číslo, aby byl identifikovatelný. Jo, to mě někdo říkal, že právě každý dostane číslo unikátní a když vidíš někoho, kdo si myslí, že dělá problém, tak se mu zapamatuješ číslo a řekneš to mně nebo Orgum a oni už se jdou tom podívat, co se tam stalo. Jasně, skvělý. Díky moc za ten rozhovor. Moje poslední otázka je, jestli bys chtěl říct něco, co tady nebylo řečenýho, něco, jestli tě napadá vzkázat hráčům nebo v hřišti, pozvat na akci, cokoliv tě napadá, teďka máš jakoby poměrně hezkou příležitost něco říct. Tyjo, teď mě toho napadá strašně moc. Hele, klidně mluv. Hele, kdo si bude chtít vyzkoušet park, ať prostě přijede. Hlavně udělali jsme stránky airsoftpark.cz, tam máte všechno kompletně napsané, všechny pravidla, ať si je nastudujete, protože já tady prostě ráno se nechci se zdržovat, jo, s tím, že vám budeme vysvětlovat pravidla. Všichni si chcou hnedka hrát, tak si je nastudujte, pak si v klidu semka přijete zahrát, budete znát pravidla, vám se bude hrát líp, nikdo vás nebude prcat, že neznáte pravidla, zahrajte si dobře. A co víc, no. Tak jo, skvělý. Hele, díky moc, Luboši. Není zač. Švando, tebe se zeptám, jaký hřiště budeš zpovídat na dalším videu? Už máš něco v plánu? No, buď to asi to bude Phoenix. Bude to u nás? Bude to buď to Phoenix, ale nebo ještě uvidíme na Warfield Pardubice. Jo, Warfield. Akce, a jaký je Hladíkov? Obecně celou tu skupinu vlastně takhle. Co jsou ty Warfieldiáci? Mají dvě? Oni mají víc hřiště. Mají dvě, jedno je, jestli to můžeme zapromovat, jedno je 3 hřiště, nám tady říká kameramanka Lája. Sexy. Tak to mě možná, jo, jedno je u nás, že jo, v Ostřešanech, jedno je Hladíkov a třetí Třetí mají tu arénu, jak jsme tam byli s Evorem, já už si nepamatuju ten název. Aha, okay. Jak jsme tam dojeli pozdě. Tak s Evorem jste se ožrali, to si nemůžete pamatovat. Ale sice nebo ne, okay. OK, hele, takže tímhle to asi můžeme utnout. Děkujeme, že jste zkoukli tohle video a na dalším videu teda doufám, že to budou že to bude Phoenix. Mějte se hezky, čau. Čus. Ahoj. Došli jsme se do jednoho takeu.